co pak to jde? Že by Kapuleti? Koho pak to tu máme? Snad ne pár Monteků? Není na hádku brzy. Co vás nemá? Bacha, někdo jde. Krávu je vždycky ten, kdo nezačne. Ať začnou oni. Já si odplivnu, jestli se neozvou souskyty. Tfuj. To jste si odplivl před námi, pane. Odpil jsem si. Před námi! Odpil jsi Před námi! Ta jste, pane. A jak rád. Rozvrátil váš věčný rozbroj, zbůh darma klid a mír města. Jedinkrát ještě porušíte klid a splatí to viník životem. Tentokrát se všichni rozejdete. Připravíme si nějaký proslov a nebo tam vtrhneme tak. A jestli tyhle zvyky nenosí. Kordyščové maškara přichází amor. Že nevědí, kdo jsme? Tak ať si lámou hlavu. Při tanci zlomíme pár srdcí a jdeme domů. Vítejte páni, dámy čekají. A ty, co nejsou chromé, budou tančit. Je to tak, slečny? Ano. Burbo, hraj! Kam tak, Hrosinovče? Zachovej klid. Sestřičku tam toho dohonit. Montek je to, akorát přišel se nám ve vlastním domě smát. Není to mladý Romeo? Ten bídák Romeo. Nech ho být. Zatím se chová, jak se chovat má. Vás dotýkat se neurvalo dlaní. Je snad stejný hřích, jak svátost nesvětit. Však mérky. Poutníci uzardili. Spěchají polepkem tu vinu smí. Křivdí své ruce, poutníčku můj milý. Vždyť poutá moji rukou oddaně. Tím dotykem se obě políbily, jak k modlitbě jsou spolu spoutany. Člověk se modlí nejen rukama. Máš pravdu. Modlí se hlavně ty. Dopřejím také bož zbožnost, lásko má, ať modlení jsou spolu sepjatně. Mrtvý jsou němé. Modlí, co však chtějí. Už nic neříkej. A dopřejím rozřešení. Teď tvoje rty z těch mých všechny hříchy sněly. Do smrti teď na těch ponesu? Přesladká výtka. Ne, to nedovolím. Vrať mě zpět. Julie, volá vás vaše paní matka.
Kdo je jí mátí? Nevíte, přece paní tohoto domu. Dcera Capuleta. Tak a mám vystaráno. Je po mně leta. Pojď, Romeo. Odejdeme v nejlepší. Romeo z tohoto světa. Už brzy. Chubo, pojď sem. Ano, Kde je ten pán? nevím, toho neznám. Běž a zjistí, kdo to je. Romeo jmenuje se a je to Montek. Montek? Kam vlastně jdu? Když srdce mé je tady. Romeo! Romeo! No jo, jsme tu zbyteční. Ten chytrák již jistě v posteli. Marně se hledáte, kdo ztratil sebe. Jdeme! Kdo nebyl raněn, se i z vám směje. Bože, jaká zář to tam tamhle v okně. To je má láska. Má vyvolená. Škoda, že o tom neví. Mluví, i když nic neříká. Jak to? Oči má výmluvné, nemluví však ke mně. Romeo, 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 Romeo. Romeo. Ach, proč si Romeo? Zřekni se otce. Zapři svoje jméno. A jestli nechceš, zapřu já svůj rod. A navždy budu patřit tobě. Mám poslouchat. Nebo promluvit. Jenom tvoje jméno je můj nepřítel. Tak se ho zbav. Romeo. Pryč s tím jménem. Místo něho však ti neubude. Si vezmi mě. Beru tě za slovo. Řekni mi, milý, a já se nechám překřtít. A nebudu už nikdy Romeo. Jak ses tu ocit? Řekni, proč jsi tady. Život riskuješ, kdyby tě tu našel někdo z mých příbuzných. Sám víš, kdo jsi. Na křídlech lásky teď jsem přeletěl. A těch tvých příbuzných se nebojíme. Kdyby tě tu našli, zabijou tě. Víc nebezpečí číhá do tvých očí. Miluješ mě? Já vím, že řekneš ano a já ti uvěřím. Romeo, miláčku, popravdě mi to pověz. Máš mě rád. A jestli si myslíš, že jsem lehká kořist, začnu se mračit. Dělat na schvál. Smádí tě odmítání. Přísám, drahá, při nebeské luně. Ne, při luně nepřísahej. No, tak přičem? Nepřísahej vůbec. Kdybych někdy v srdci. Dobrou noc, nejdražší. Ty mě jen tak opouštíš? A co bys čekal? Vyznání, že mě taky miluješ. To jsem ti dala dřív, než jsi o mě řekl. Julie, 3 slova, Romeo, a musí mít. Jestli máš se mnou vážné úmysly a chceš mě za ženu, tak mi podej zprávu, kdy a kde se bude konat náš sňatek. Julie, Vše, co mám ti k nohám položím a půjdu s tebou, mý manželi a pane, až na kraj světa. Julie, už jdu. Kolik mám zítra tobě poslat? Nejpozději v tebe. Platí. Dobrou noc. Měj se jasné. Otče Lorenzo, miluji Capuletovu dceru Julii. Julie. Ano, a ona mě má také velmi ráda. Což všechno dohromady od vás žádá, dát nás dohromady svatým sňatkem. Otče, slibte mi,
že ještě dneska budeme oddáni. Oddáni? Ano. Dobrá, ty třeštidlo, pojď. Možná přeci to může pomoct alespoň jedné věci. Ta stará zášť následkem toho sňatku by mohla skončit a změnit se v lásku. Dobrá, otče, ale ať je to ještě dnes. Zvolna. Kdo spěchá, často klopítne. Ale tak otče jak? Dnes odpoledne. Děkuji, otče. Dobré jitro, pánové. Že s nám včera tak po anglicku zmizel. Omlouvám se, Merkučio, ale stalo se mi něco úžasného. A v takovém případě člověk zapomene na slušnost. Zapomene na slušnost. Přiznej, chlapče, co jsi udělal neslušného? Chtěl jsem říct si na zdvořilost. Zdvořilost mi to obvykle začíná a neslušností končí. To byl slušný postřeh. Neslušná narážka. Jsi postřeh? Ovšem, ze slušnosti. Jinak nestojí za řeč. Tak to směťal. Ale jestli stojí, jenom ze slušnosti. A jinak nestojí za řeč. Tak stůj, co stůj, daleko nedojdeš. Ale alespoň narazíš. Narazím. Až ti jednu vrazím a srazím ti hřebínek. Pomoc. Romeo se nám rozkohoutil. A teď nás samou ducha plností uklohá. Sám jsi nadrobil kohoutku, tak si to taky sám se zobej. Nebo jinak zavři zobák. Konečně se s tebou dá mluvit. Plachetnice na obzoru. Dobré ráno, pánové. Mohl by mi prosím někdo z vás říct, kde najdu mladého pana Romea? Já jsem nejmladší tohoto jména. Jestli jste to vy, mám pro vás jistou důvěrnost. Pozor, pozor, aby z toho nebyly důvěrnosti. Čmuchy, směl z toho. Co větříš, pse? Nic než kost, která je tak stará, že nestojí za příštěk. Pes našel kost, hned zvedl chvost, pyšně si ho nes, všakže tu kost žrala plesnivost, chuť přešla a chvost kles. Romeo. Přijdeš na oběd? Jdu hned za vámi. S Bohem, starobylá dámo. Co je to za klacka nevymáchanýho? Ale to je pán, co se moc rád poslouchá. Já bych mu ukázala, začeto holokem. Na slovíčko, drahý pan. Naše slečinka mě posílá. Co mám vyřídit, to nepovím. Jen vám řeknu, že jestli ji chcete vyvízt aprílem, jak se říká, byla by to moc ošklivá věc. Slečinka je mladinka. Drahá chůvo, vyřiď své paní můj nejvrusnější pozdrav a poprosí, ať vymyslí, jak dneska odpoledne se dostavit do Oce Lorenza, kde se stane mou ženou. Tu máš od cesty. A kde pak? Jen si to ber. Říkal jste dneska, určitě tam přijde. Svatba, koná se svatba. Pojďte si na svatbu.
našel kost. Hned zvedl chvost. Galéna. A pořádná. Kdo pak to jde? Že by Kapuleti? Koho pak tu máme? Snad ne pár Monteků. Pánové, na slovíčko. Pro nás dva. I slovíčko málo. Přidejte něco. Slovíčko a ráno. Vás nic nechci. To Romeo mě patří, ten sprostý lump. Mám důvod Tybalti tě milovat, proto ponechám urážku bez trestu. Tímhle neodčiníš urážku vůči mně? Kapulety, jehož jména si vážím stejně jako svého, uklidni se. Takhle se před ním ponižovat. Tyba, kocourku. Vytáhni drápek. Pánové, nechte to! Tybalte! Merkučilo! Merkučilo! Dostal se mi! Morda ty vaše roky! Julie! Má láska se mě dělá stěčit, aby mi žádost někla ocelci. Tybalte. Merkučiova duše se ještě znáší nad jeho tělem. A čeká, že ji ta tvá doprovodí. Paste, pane! Romeo, oteč! Jestli tě chytí vévoda, nechá tě popravit, jdi pryč! Hrozné zprávy, slečinko, Tybalt je mrtev a Romeo vyhnán, že nám zabil Tybalta. Chulo. Ach, Romeo, proč mi ty zlý zabil bratrance? Zlý bratranec mi však mohl zabít muže. Vyhnán, v tom slově zní smrt bez hranic. Nezměrná bolest, nevýslovné nic. Otec Lorenzo vymyslel hezký plán. Váš milý tajně odjede do Mantovy a až se vše uklidní a přijde správný čas ohlásit váš sňatek, pak se vše zlepší a štěstí přijde s ním. Chulo. Julie, Chuvo? volá vás vaše paní matka, už je boží den. Polibek ještě už musí. Má lásko, můj manželi, chci vědět o každé tvé hodině. Každá se jako týden potáhne. Můžu ti zprávu hned najdu poslat Magda. Bože, děsí mě strašná předtucha. To žalku, Janka. Spolu. Jsi vzhůru, dcero? Proč pak ty slzy? Odešel mi, jak nemám pro něho plakat. Pláčem si nepomůžeš, nevrátí nám to zpět. Tybalt ať odpočívá v pokoji. Mám tu však radostnější věc. Opravdu, hned z rána ve čtvrtek tě, milá dcero, galantní mladý šlechtic, hrabě v Paris, v kostele u svatého Petra, hodlá učit svou drahou manželku. Při svatém Petru žádný hrabě Paris již časem neučí.
mě můj manžel namluvil. Raž bych si vzal nepřítele Romea než Parise. Což nejsi šťastná, ty frfňoubulená, že takovou nicku, jako ty, je ochoten vzít si vzácný muž. Připrav se, abys pohla ve čtvrtek ke svatému Petru, jinak je tam pozlem do vleč. Maminko, prosím vás, zadržte tu svatbu o měsíc, o týden. Prosím tě, nech mě, já si myju ruce. Otče, jestliže vás nenapadá, jak mu pomoci, pak požehnejte mému odhodlání, než abych ruku, která patří jemu, vložila vám někoho jiného. Blázníš? Byla by tu jistá možnost. Pokud máš sílu radši sebe zabít, než vzít si Parise za manžela, pak určitě sneseš stav podobný smrti. Dále ti šanci pravé smrti ujít. Vše beze strachu dělám, jen abych zachoval muži věrnost. Pak vypij tento extrakt. Rázem ucítíš, jak celým tvým tělem prostupuje chlad a zemdlelost. Životodárný puls se zastaví, nic už nedosvědčí. Dech ani teplota, že žiješ. Té vypůjčené nápodobě smrti se trváš 42 hodin, načež se probudíš, jak z příjemného spánku. Zatímco budeš spát, já dám vědět Romeovi, co se stalo. On přijede a odveze tě do Mandory. Dejte mi to, mě sílu dává láska, nic mě nezdrží. Julinko, stávej. Julie. Julie! Dcero má. Je mrtvá, umřela. Je ta loukalka, že jich už přijel. Je mrtvá, umřela. Romeo! Julie je mrtvá! Romeo, Julie je mrtvá! Romeo, Julie je mrtvá! Julie je mrtvá! Romeo, Julie je mrtvá! Romeo, Julie je mrtvá! Musím za ní. Za Julii! Proč jsi stále tak krásná?
zůstanu tady s tebou. Připijím ti, má lásko, za polepkem je smrt.